který ovlivňuje. A je aktuální. Víš, Johne, Hilly je vlastně moderní patron umění. Jako droga, co beru poprvé. Ne, ne, to se mi líbí. Je to fakt taková dnešní Mabel Dodgeová, ne? Ne, Gertruda Steinová. Picasso Gertrudu Steinovou namaloval, jak sedí ve svém starém salonu. Měl bys nakreslit Hillyho, jak sedí na gauči v Seabees. Velký mecenáš punku. Máma vždycky říkala, aby slyšel, slyš na stůl. $0.50, prosím. Tak co, jak to vypadá? Už to tam je? Jo, je. Tak jo. Děkuju, Annie. Promiňte. Zítra jdeš první, Annie. Jo. Schertz, pak Ramones, pak Dictators. Plašíte je. No jo. Nejspíš jo. Začíná to tady žít. Ale pořád hrajou sračky, podle mě. Gren ou Oupry to není. Conway je tweet jeho do Bowery dostaneš těžko. Co jsem? Možná se do té doby vytratíme. Nechceme děsit děti, ať to tady klidně může vyrůst. V něco. Pak budeš slavnej a ukáže se i tweety. Pak se vrátím se všema kámošema. Vstup máte volnej. Asi nebudeme daleko. Díky, Leslie. Takhle mi nikdo neříká. Jen moje babča. Hoši, vypadnem z tohohle rádoby punkovýho baru. Víš, kde mě najít, když budeš chtít. Jo. Poslední věc. Ukliď tu konečně ty posraný hajzly. Nejde ten smrt.